Dobrý den. Pojďme rovnou k věci. Tohle je nová, rozvolněná, neorganizovaná a pravděpodobně zcela nepravidelná série rozhovorů s běžci a lidmi kolem běhu. Začínáme hodinovým povídáním s Radkem Brunerem, mistrem republiky v běhu na 100 km a v závodě na 24 hodin. V jeho osobě se skvěle spojuje absolutní nadšení pro běh jako takový a totální závodní houževnatost a schopnost ze sebe vymáčknout maximum. V rozhovoru jsme probrali, jak vypadá Radkův běžný den, jak zvládá kombinovat obří běžecké objemy s rodinou a prací, jeho závodní strategie, knihy, hodinky a plno dalších věcí. Ale začínáme u počasí. Ahoj. Ahoj. Trochu se nám ochladilo v posledních pár dnech, ale předtím tady bylo jako dost tropický počasí a ty máš s běháním v teplem celkem aktuální zkušenosti v Ostravě a někdy před rokem... V Kataru, no. V Kataru. Jak se ti běhá v horku a jak se s tím pereš? No, tak já bych řekl, že mě se běhá v horku dobře. Nebo jsem si to furt myslel, že se mi běhá v horku dobře, i když teď, jak se ochladilo zase, tak najednou zjišťuju asi jako většina lidí, že v tom, když je chladnějš přeci jenom, tak to tělo funguje líp, tak nějak přirozenějš líp, tepy jsou níž a běží to. No. Ale jako nemůžu říct, že by mi úplně horko vadilo, korna nějaký závod třeba do nějakých 5 hodin, pak už to začíná být vždycky problém. No. Pak to tělo se přehřeje, což bylo viditelné v té Ostravě a tam to byl trošku takový náraz do zdi, skoro bych řekl. No. A jak to teda proběhlo v té Ostravě, jestli můžeš zrekapitulovat, co tam se stalo? No, tak všechno bylo dobrý, od začátku dobrý, sice všichni mi říkali, v pátek večer jsme tam přijeli, ty ve si magor, nemůžeš běžet tak rychle, prostě běž jenom tak, jako že poješ na vítězství, kdy tady nikdo pomalu není, jakoby, kdo by s tebou držel krok, tak to jim, že... To není prostě takový, to není můj styl prostě, jak no, říct, no dobrý, jak půjdu po 4:30 a nějak toto, no tak prostě běžím, tak to chci prostě zkusit po těch 7 hodin, no. Takže jsem to rozběh, no, takže jsem to rubal, furt to bylo dobrý. Pak mě napadla taková blbá myšlenka prostě se ochladit, no. Tak jsem vlezl pod ledovou hadici a jak ten člověk vleze v tom vedru, že jo, protože tam bylo 8:30, 9:30, prostě tak najednou po, já nevím, kolik to bylo, 65 kiláků, kdy se mi fakt šlo úplně nádherně celou dobu, jenom jsem, napadl mě takový prostě ta idiotská věc, že jsem jim řekl, tyhle, nemáte vodu, ledovou vodu, hadici, jo, máme, přinesem hadici, natáhli hadici, že jo, já pod ní strčil hlavu, najednou to je hrozně, to je takový, prostě takový, jak když vylezeš ze sauny a jdeš do toho bazénku, tak ten první moment jakoby skvěle, já, teď jsem se ochladil, paráda, jo. No takže to se mi líbilo, že jo, tak jsem tam zůstal trošku díl, no. Po chvíli mi začalo úplně, začneš dejchat, prostě začne ti být tak divně a už jsem říkal, asi to není úplně dobrý, tyjo, jo. No a po 5 minutách, když jsem vylez z té ledové vody, tak jsem se prostě tak jako rozešel, rozběh a zjistil jsem, že to není dobrý, no. Ale spíš to tělo dostalo nějaký šok, takže se stalo to, že mi začalo být zlé najednou, prostě jako takový, jako aha, něco se děje, tak jsem říkal, dobrý, vyzvracím se a běžím dál, protože to najednou z ničeho nic, prostě žaludek byl furt v pohodě, ale jak asi dostane to tělo nějaký impuls divný, tak na to reaguje tak, jak reaguje, prostě, takže u mě reagovalo tak, že se mi začalo chtít zvracet, no tak jsem se prostě jako vyzvracel, říkám, dobrý, jdu dál, no jenomže jsem ušel 2 metry, že jo, vracel jsem znovu a tam už byla nějaká krev, tak jsem říkal, aha, tak to asi je to. A teď ještě do toho přijel někdo další, že jo, na kole, jo, tam z toho kouká, říkal, ty ve, to je na hovno, pojď zpátky, tam je sanitka, oni to, tak mě trošku tak jakoby, viděl jsem, říkal, dobrý, no, tak jdu zpátky, něco se mnou udělali. No, než jsem došel na stadion, těch 200 metrů sanitka odjela, tak říkám, dobrý, tak Jirka Bezrouk mi říká, pojď do sprchy, tam jsou sprchy, osprchneš se, bude, v hlavě si říkám, tyjo, půjdu do sprchy a už nevyběhnu, to je špatný prostě, to ne, jo. Furt tě něco jakoby vzadu říká, musíš jít, jo. No tak jsem se tam sednul, tak jsem tam, já nevím, 20-30 minut prostě seděl, pil jsem, jedl jsem, říkal jsem si, že mě nic není, ale já jsem byl fakt úplně v pohodě, nohy v pohodě, prostě všechno šlo, jo, říkám, to byl prostě nějaká blbost. Já mám navíc brániční kýlu a ta prostě má takový nějaký prvky, že ve chvíli, kdy hodně zvracíš, tak se tam může tím, jak je to zúžený, tak tam někde něco se nabourá, prasklinka nějaká a pak to může být ten prvek, což se mi teda potom, když jsem z té Ostravy přijel, tak jsem byl u doktorky a ta mi to potvrdila, tudíž ti mě uklidnila, že je vlastně všechno v cajku, i když to tak třeba nevypadalo. No.
Hele, a nebojíš se prostě přece jenom jako závody toho typu, který běháš ty, jsou už na to tělo fakt docela drsná zátěž. Neběhá ti hlavou v takovejhle chvílích jako třeba strach o život? Nebojíš se, že se ti něco stane? Nevím, tak jako to, o tom jsem nikdy nepřemýšlel. Víš co, já jsem spíš takovej běžec, jakoby blbec, který zkouší, kam až se dá zajít. Jo? Je to trošku takový extrémní a možná hloupý, ale tím, že jakoby já jsem běhal před nějakýma těma 13 rokama, kdy jsem jako fakt se snažil jít nahoru, nahoru, nahoru a furt to jako se posouvalo někam a pak přišel ten náraz prostě v podobě té nemoci s tou páteří, jo? A to bylo fakt ze dne na den, kdy jsem jeden den běhal a druhý den najednou jsem musel přestat. Jo, a to ono, když každý den se hejbeš a teď máš jakoby v těch letech nějaký plány, tyjo, půjde to nahoru, bude se to zlepšovat a teď najednou ze dne na den si říkáš, tak budu rád, když jako budu fungovat tak jako normální lidi, že budeš chodit, tak jakoby blbě se s tím člověk vyrovnává, vyrovná se. Teď, když jsem zase mohl začít běhat, tak jsem začal nejdřív taky, že jo, tak jsem šel tadyhle jak belská desítka, běžel jsem jí za 55 minut, jo. Říkal jsem si, to je úžasný, tyve. A najednou jsem poznával to, jakoby to běhání z té druhé stránky, kdy jakoby nejseš vepředu, ale seš 150, 200, 1000 prostě, jo. A užíval jsem si to hrozně a to bylo takový, že jsem pak začal trošku pobíhat, jo, jak jsem si říkal, dobrý, tak třeba 20 kiláků týdně, 30 kiláků týdně, když naběhám, je to paráda. Pak jsem si stanovil jako fakt hustou hranici 42 kiláků týdně, jako. To je jak maraton. To už pak bych mohl jako zase zkusit třeba maraton. Jo. No když jsem po těch letech běžel první maraton zase, šel jsem mu tři a půl hodiny asi, tak jsem normálně fakt dobíhal, měl jsem slzy ve očích. Jsem si říkal, tak já zase běhám prostě. Jo. No, že, a to bylo ono, že jo. A zase běhám. A už jsem říkal, tyve, to bych mohl zkusit těch 100 kiláků zase znova, třeba bych to taky uběh, jo. No a už se to pak jako hrnulo, že tak pak už byla ta hranice za týden, ne 42, ale 100, jo, no a teď už je zase třeba 200, prostě už je to někde jinde. A tím, jak jakoby rostla chuť a rostlo zase jakoby ta forma a fyzička a všechno, no tak zase zkouším dál a dál, že jo. To samý třeba ta 24 hodinovka, že jo, taky jsem říkal do loňskýho jara, jsem říkal, že životě bych nešel 24 hodin, to je hovadina, prostě 24 hodin běhat, to je magořina, to prostě by mě nebavilo, jo. No a prostě loňináře mě to tak nějak napadlo, říkal jsem, že já bych to vyzkoušel. No a teď se mi to hrozně líbí třeba, jo, už jsem šel vlastně 3 a jako furt mám, třeba z téhle trati mám pocit, že mě láká jakoby furt jí posouvat, že tam mám velkou rezervu. 24 hodinovka. Tam věřím, že mám rezervu, že tam jsem vždycky jako vykysnul v tom, že jsem byl právě měkej, že jsem se nedokázal pořádně kousnout. Jo. Strašně často se jako řeší závodní strategie. Začít prostě pomalu, nepřepálit začátek, pak postupně jako to gradovat a v poslední. Já teď jsem nakoukal hodně desítek a pětek jako z mistrovství světa, z olympiád. A to vlastně jakoby v podstatě není závod na 10 kiláků, ale tak jako na 3, ty poslední. A do té doby se jako jenom tak strategicky kluše. A ty vlastně říkáš, že to máš úplně jinak. Že, nebo chápu to dobře, že vlastně neřešíš žádnou komplikovanou strategii před tady těmi závodama. Jako co myslíš, že prostě vyběhnu a běžím. Ale tak jako strategie, víš co, na stovce, jako třeba beru stovku, 24, to je jako specifikum, jo. Já nějaký běhy prostě od někud někam, to je jaký specifikum. Ale stovka prostě, která se běhá víceméně na nějakém okruhu, tam se strategie nějaká vytvořit dá, ale je to strašně ošemetný, jo. Protože fakt jakoby vytvoříš si strategii jakou. Jako, když to vezmeš podle, já nevím, pocitu, mám osobák 7.08, tak prostě běžet na 6.50 je hovadina, jo. Tak když to řeknu blbě, vyběhneš jak při zdi sráč prostě a poběžíš třeba tempo 4.15. Což je blbý prostě, protože když poběžíš tempo 4.15, tak už nikdy nedáš pod 7 hodin prostě. Protože prostě to bys musel furt zrychlovat. To je tak nepravděpodobný, že to je na nic. Takže prostě moje strategie je taková, že každou stovku vybíhám po 4 minutách, nebo někdy je to třeba trošku rychlejš, někdy je to o maličko pomalejš, prostě, ale furt se to mele okolo těch 4 minut na kilák, což je na nějakých 6.40 ve finále, a pak hold někdy dojde. A mým cílem je prostě to tělo naučit, aby došlo co nejpozději, anebo nedošlo. Protože i když se podívám prostě na, já nevím, na světovou elitu, co běhá, tak víceméně jdou to, ano. Ten propad z té druhé půlce vždycky je, ale ten, kdo má ten propad nejmenší, ten vyhrává.
Jo? A pak jsou úplný výjimky, prostě, které fakt dokážou to běžet naprosto vyrovnaně. A pak samozřejmě nastává ta situace, kdy seš na 80. kiláku a teď vidíš, že soupeři jsou na tom hůř. Ano, a to tě nakopne, že jo? To tě nakopne všude prostě. I když budeš sebe víc v háji, prostě, tak to je přesně taková ta psychická podpora, kdy zjistíš, když to tělo si myslí, už nemůžu, a najednou tímhle s tím zjistíš, ty já ještě můžu vlastně, jo. Takže to je spíš to důležitý prostě, jo. Takže moje strategie je jednoduchá, prostě vyběhnout, v hlavě to krotit, nenechat se zblbnout, protože je pravda, že to, že máš na 50 ztrátu 10 minut nic neznamená, na té stovce to je ještě fakt strašně daleko. A naopak, když máš náskok 10 minut, tak to taky nic neznamená, protože v cíli můžeš být o půl hodiny pomalejš prostě než ten soupeř. No. Takže spíš jakoby strategie je taková, do 50 se dostat v co nejpohodovějším tempu, abys měl pocit, že na 50 začínáš prostě teprve závodit. A pak spíš přečkat až do takový 75, no a pak hold už je to o té vůli a dorvat to. No. Protože když si to v hlavě prohraješ na 70, tak je to blbý. No. Tak těch 30 kiláků je strašně dlouhých. No. Bavíme se tady o dost jako časově náročných tratích. Prostě stovka trvá 6, 7, 8 hodin, 24, 12 a tak dále. A stejně tak ta příprava. Prostě týdenní objemy, které ty naběháš, jsou obrovský. Jak se ti to daří skloubit s tím, že tady šéfuješ nějaký firmě, máš rodinu, jak vypadá třeba tvůj běžný den, když máš závody, jako kdy vstáváš, kolik se ti tam toho vejde do toho dne? No to běžný den je v podstatě, bych řekl, skoro furt stejný. Jo. Už mám takový rituál, takže když trénuju, to znamená, jsem ve fázi nějaký ty normální přípravy, tak ráno v 5.40 stávám, někdy 5.30, někdy 5.20, někdy 5.10. Prostě to mám nastavený podle toho, kolik chci ráno odběhnout, tak na tom to váže. Samozřejmě každá minuta je znát, ale já když zase než se vykopu z té postele, jako to, nebo z postele rychle, ale než pak musím na záchod, že jo, teď se trošku rozhejbat, teď už přeci jenom jsem trošku starší, mě hrozně bolí kotníky, takže já ráno se prostě rozcházím, rozhejbávám prostě všemožně, takže třeba mi to trvá 20-25 minut, než opravdu jsem před tím barákem prostě v keckách a chytám signál, abych vyběhnul. Jo. No a odběhnu 10, 15, někdy 20, ve středu jsem si nastavil, že běhám 30 třeba ráno. No, takže tohle to na jízce, snídaně furt to samý, prostě jogurt, müsli, žička medu, do toho jedna nektarinka nastrouhaná, takhle. Práce celý den a večer pak ještě další fáze, no. Někdy chodím s klukem na trénink, on má karate, takže mám třeba hodinu a čtvrt čas, tak to využívám, to je úplně parádní, to je úplně skvělý, když si prostě člověk nastaví nějaký pravidla, takže vím, že každý ráno stávám, a každý třeba úterý a čtvrtek mám takovýhle trénink. Takže vím, že mám tu hodinu a čtvrt, takže když on nejde na ten trénink, když třeba, já nevím, mi zavolá odpoledne, zatím mě bolí hlava, já nemůžu jít, já jsem z toho naštvaný prostě, jo, protože ne za něho, že on chudáček, že bolí hlava, ale že prostě říkám, ty jo, naboural mi teď moje plány prostě, jo. Teď na jednou trénink, jako co, a to už ti úplně přehodí a teď si říkáš, takže bych se na to taky vykašlal. Říkám, no to nemůžu, musím trénovat prostě, jo. Ale už je to jiný prostě, protože už nekvaltuješ pro něho, abys ho naložil a teď víš, že máš tohle a já když mám třeba tu hodinu a čtvrt, tak to je úplně nejkrásnější doba na to odtrénovat nějakou intenzitu, protože nejoblíbenější pro mě je vyběhnu, vyložím ho, zamknu auto, hodím klíč do kapsy a vyběhnu a běžím třeba 9 kiláků někam. A tam zjistím, jo, a už je pozdě, už ho nestíhám, jo. A musíš zrychlit a běžet ještě rychleji zpátky prostě, jo. Takže to je přesně super, protože nemáš šanci jakoby vypustit, říct si, dneska mi to nejde, tak teď změním trénink a půjdu volněji, jo. V tu chvíli nemůžeš, protože ten kluk tam čeká a ty víš, že tam musíš být prostě, jo. Takže to je úplně ideální, jenže když on najednou leží doma s tím, že ho bolí hlava, no tak já musím běžet už jinam, že to už běžím z domova, to už neběžím od tého tělocvičny a už je to jiný, to už si prostě tak, no tak dobře, jak dneska budu klusat, jo. Už je to takový prostě, takový jináč, no. Ale jinak, není to, že bych si úplně stanovil prostě, já nevím, na 2 měsíce, na 3 měsíce plán a běhám tohle a tomu všechno přizpůsoboval. V podstatě se dá říct, že to běhání přizpůsobuju tomu
okolnímu životu, takže, ale snažím se ho do toho tak začlenit, že třeba o víkendu, já nevím, jedeme za dědou na chalupu, no tak tam běžím. Mám to 42 kiláku k němu přesně, tak je to úplně ideální, prostě tak tam mám takový maraton. K bráchovi jedeme, mám to k němu 43 kiláku, úplně super, prostě to jsou ideální vzdálenosti pro příbuzný, jo. Tak to se dá prostě využít, jo. Jasně. Ještě se vrátím k tomu dni, a kdy teda chodíš spát, vstáváš docela brzo, tak v kolik chodíš spát, aby to tělo taky si někdy odpočinulo, jak řešíš jako nějaký relax a odpočinek, protože přece jenom při těch objemech, vždycky, když se zvyšují objemy, tak přece jenom ta únava se taky kumuluje, tak aby si pak někde nepadl, že? Mělo by se spát hodně, no. Ale jako já mám vyzkoušený, že když jdu večer, tím, že večer třeba odběháš a přiběhneš v 9, než se vysprchneš, protahneš, najíš, no tak ono je 10:30, tak zalezeš, takže před 11 zalezeš, no a když takhle ráno stáváš, tak v podstatě naspíš třeba 6, 6,5 hodiny, no. Aspoň těch 6,5 hodiny denně je taková úplně hranice, kdy ráno vstanu a jsem schopný se hejbat, ale zase mám vyzkoušený, že když pak celý den seš jakoby v tom zápřahu, tak je to úplně super, prostě mě to ranní běhání nabije, já se vrátím, jsem úplně v pohodě prostě a jsem happy a celý den vydržím, jo, a když ráno odběhám, tak večer můžu odběhat prostě nějakou intenzitu, tempo, jo, když ráno nejdu, tak jsi večer takový zbouchaný, celý den jsi takový malátnej, večer zbouchaný, jo, takže minimálně prostě 6,5 hodiny a samozřejmě o víkendu, když to jde, tak si nějak přispím, no. Na dovolený třeba, i když teď jsme si udělali jakou dovolenou putovní, tak ta byla taky, že když se ptáš, jak to zvládám s rodinou, tak dovolenou jsem naplánoval podle svého tréninku prostě na 100. Takže jsem každý den rozplánoval, jo, že ráno dobrý, ráno stávám, tam jsem stával až v 7 teda, ráno odběhat, cestou zpátky v pekárně nakoupit, rychle snídaně a jede se na výlet tam, jede se tam. Když jsem potřeboval odběhat druhou fázi, tak jsem naplánoval kratší výlet, že jo, abych se vrátil brzo. Někdy jsem běžel třeba 3x, že jsme jako jeli jen tak něco dopoledne, takže ještě v poledne jsem si odběhal, večer jsem si odběhal. To bylo úplně super. Jako. Mně se ta dovolená líbila. Já myslím, ale jak se líbila dětem a vůbec, jak rodina kouká na tady ten tvůj běžecký jakoby nárůst, protože ty si běhal, pak si jakoby kvůli té nemoci běhat přestal. A pak si zase jakoby do toho nastoupil a nastoupil si do toho docela razantně, jakoby co se týče právě jakoby času a vzdáleností a tak. Jak se na to dívají třeba děti? Oni to nějak moc neberou, jako že by to úplně nějak prožívali, to neprožívají prostě, jo. Oni mi řeknou, ty jsi blázen prostě, ty jsi Magorce, někde běžíš prostě, kolik jsi to běžel. Oni to berou úplně automaticky, prostě máme tátu a ten běhá, jo. To není takový, že by říkali, jo, tyhle táta jede tamhle, táta vyhrál tamhle, to vůbec ne. To je spíše to takový, že prostě ten starší už se ani nezeptá, já přijedu ze závodu, už se ani nezeptá, tak jak si dopad, co si tohleto, jo, prostě tak. Berou to tak, jako, že to je absolutní součást. No. Jako, že někdo chodí do práce, někdo chodí do hospody, tak já prostě chodím běhat. No. Teda to jsem řekl blbě, někdo chodí do práce. Všichni chodí do práce, ale do hospody chodí někdo. No. A co se týče ještě dětí, vedeš je nějak jako ke sportu? Nebo třeba zajímá je to běhání, jako, že by třeba sami chtěli běhat, jestli je to nějak jako motivuje? No ten starší, ten jakoby měl takový období, kdy samozřejmě každý dítě chceš někam vést, někam ho prostě směřovat, takže jsme zkoušeli všechno možné. Atletiku, to chodil tam, to jako nebylo úplně ideální, pak nějaký florbal, to taky nebylo vůbec ideální prostě. On je takovej spíš technický typ prostě, jo, číst knížky, jo, počítače, to všechno prostě má zmapovaný, baví ho letadla, focení prostě, jo. Takže je takový, on ti tamhle letí letadlo, vidíš tečku a on ti řekne, co to je za aerolinky, odkud letí to letadlo, kam. Pak zjistíš, že to fakt tak je prostě na radaru, jo. Takže na to on je expert, jo. Ale běhání, jednou běžel závod, to byl se mnou v Praze na ty desítce, co se běhá v září. Hele, kolik mu bylo 12, běžel to pod hodinu, prostě tu desítku, jo. Což není úplně, jakoby, že by to byl jako úplně lichej člověk, jo. Ale prostě není to jeho šále kávy, no. A ten mladší, a ten se děl... taky může změnit. No, jasně, jako já to tak beru. Já, když jsem byl malej, tak jsem byl na týmový sporty,
fotbal, úplně mimo, prostě byl tělocvik, jo, a když jsem měl hrát fotbal, jsem říkal, ty vole, já jsem sice běhal jak pošuk sem tam, ale když mi někdo nahrál, jsem se bál, aby mi někdo nenahrál, prostě, když mi nahrál, tak jsem to většinou zmrvil, když jsem to zmrvil, ty vole, ty jsi blbé, co jsi to udělal, jo. No tak to pak samozřejmě, to dítě to tak prožívá, že jo. On je po mně v tomhle, bohužel, takže ve chvíli, kdy se tohle stane, tak samozřejmě on radši, když je ve škole sportovní den, tak když dělají něco, tak v pohodě, a když pak dělají třeba fotbal, tak řekne, to nemohl bych zůstat doma, prostě to ne... Já to chápu, to dítě chce taky trošku být aspoň v průměru, ale když jsi v tom podprůměru, tak tě to prostě nemotivuje, jo. To naopak ten mladší, ten dělá karate, dělá ho už tyjo, 4 roky, 5 roků, prostě dlouho, jo. No a ten se s tím nepáře, ten prostě na závody nejde, to mu řeknu, proč nejdeš na nějaký závody s nima? Já nepotřebuji vyhrávat, já to nedělám proto, abych soutěžil a ukazoval, že jsem lepší než ostatní. Jo. To prostě není jeho motivace, on tam chodí rád, on si doma cvičí, on se připravuje, on to hrozně prožívá, toho baví, ale tohle nějak netankuje. Jediný závod, na který chce jít, je olympiáda. To prostě říkal. No, teď udělám zkoušky na zelený pásek a pak se asi přihlásím na tu olympiádu. Asi to zkusím, no. Říkám, na olympiádu. Jo, trenér říkal, že se zeleným páskem se dá, tak se asi přihlásím, no. No, takže pošle přihlášku a uvidíme, no. Třeba pojede na olympiádu. To mě přesně vede jakoby k další otázce. Ty jsi v nějakém rozhovoru pro Rango říkal, že prostě miluješ běhání, že ti to prostě jakoby hrozně baví. A jaký je ta motivace jako závodní versus tady ta, jako že to je činnost, která tě baví. Jak důležitý pro tebe ty závody a případně jakoby úspěchy v nich pro tebe jsou? Tak úspěch je dobrý pro každýho, to je jasný. Ale když pak dostaneš na prdel, tak je to ještě možná lepší, protože to tě motivuje zase k tomu tréninku. Jo. Na druhou stranu, pro mě to není jakoby... Mě baví běhat prostě. Jo. Já jsem si běhal, i když jsem předtím prostě si běhal, tak jsem si jen tak chodil běhat do lesa. Vůbec jsem to nebral jako, že běhám proto, že chci dokázat toto. Prostě běhám, protože mě to baví. Jo. Takže jsem vyběhl a běžel jsem si, oběhl jsem si dvakrát les prostě a vrátil jsem se. Jo. Pak když s tím přijde to samozřejmě to, že někam to směřuje a že to jako má nějaký efekt, tak to je jakoby ten bonus navíc. Jo. Ale teď jsem ve stavu, že prostě já kdybych nemohl jakoby závod, nebo kdybych nezávod, skoro někdy si říkám, když jdu na závody, je to na jednu stranu jako takový jakoby strašná, když to řeknu hloupě, jakoby zodpovědnost, protože už všichni koukají, jo, máme tady Brunner, ty vole, jo. A teď musíš se umístit, jo, a teď když se neumístíš, jo, ty vole, co, už je v prdeli, už mu to nejde, no, to víš, jo. Tak to tě taky žene, je to super. Na druhou stranu, jakoby, závidím, jakoby spoustě lidí, kteří třeba běží, jakoby, jo, běžím si 10 za 50 minut tam, porvu se s Pepou, buď to vyhraju, nebo vyhraje Pepa, jo, no a před náma bylo 100 dalších lidí, jo. To mi připadá úplně úžasný, prostě, a když si zaběhat, jo. A já se, jakoby, těším třeba na tu dobu, až mi to vůbec nepůjde a budu běhat přesně takhle s tím Pepou prostě, jo, a budem se štengrovat, a nebo třeba nebudu moc vůbec moc závodit, prostě já nevím co, přestanou mi zabírat ty léky na tu páteř a prostě budu rád, když uběhnu 10 kiláků a budu chodit si do lesa zabírat, ale když to půjde, tak tím chci říct, že budu běhat prostě furt. Pro mě není, že bych běhal proto, že chci vyhrávat, jo, to nechápu třeba kluky některý, prostě, který, když mi řeknou, tyhle, já se nemůžu dokopat tréninku, prostě mě to nebaví. Já musím ten trénink dát, abych vyhrál tamhle závod, nebo musím tohle sto. Klusat, nepůjdu klusat, prostě to je k ničemu, mě nebaví klusat. Teď klusání je to nejhezčí na tom běhání. Jo. Přeci intervalový trénink není jako zábava. Jo, to máš radost z toho, že jsi to dobře udělal. Je to prostě tě to jakoby směřuje, že si říkáš, dobrý, připravuju se svědomitě, je to fajn. No ale jako běže 30 kiláků po 5 minutách klusaci, to je prostě paráda, to je nádherný, jako jo, to je úplně to nejhezčí na tom běhání, jo. A i kdybych jako nezávodím, ale prostě běhat, dokud budu moc, tak běhat budu, jo. V tréninku ještě, měl jsi někdy nějakého trenéra, někoho jakoby zvenku, kdo by ti říkal, teď by si měl prostě dělat intervalový trénink, té tempo máš, nevím, 4:28 a běž 3 kiláky v tomhle tempu s meziklusem. Měl jsi někdy nějakého trenéra a používáš tady ty jakoby tréninkové techniky standardní, jako jsou nějaké intervalové tréninky, fartleky a tak dále? Trenéra jsem měl, když jsem začínal kdysi s atletikou, jsem začínal v Počernicích, v Sokole,
tak tam shodou okolností Miloš Korpil je taky z Počernic, skoro jsme byli sousedi, takže on tam vedl kroužek atletiky. Takže on byl jakoby můj první trenér, toho ještě nikdo neznal, to neměl školu běhu a nebyl běh rovná se Škorpil, nic takového tady neexistovalo. Jo. No a on byl jakoby pro mě ten první, prostě pro každý dítě je ten trenér jakoby ten vzor. Jo. On v té době uběh maraton, v té době uběh první stovku někde, jo, měl lejtka nabušený jako svině prostě, jo. A říkali jsme si, ty vole, to je borec, prostě 100 kilometrů, on jak to může uběhnout, to uběhne snad jediný člověk na světě prostě. Takže to byl jakoby první, ale to je takový, že to tě spíš vede tak jakoby škola hrou prostě, jo. Pak jsem přešel na Duklu, tak jsem byl na Dukle u pana Hofmana, což je, to je legenda prostě Míle, tak ten jako tam měl skupinu a to bylo super, protože tam přesně v té skupině, jako když se trénuje, tak to tě motivuje jako svině a to tě prostě ždíme, jo. Běhal jsem takový nějaký prostě obyčejný průměr, jako, ale tím, že tam máš v té skupině, jsem tam někoho horšího a spoustu lepších, tak tě to žene. Jo? No jenomže samozřejmě to bylo takový, že já jsem chtěl jít na vojnu na Duklu, tak jsem, to byl můj plán, prostě, nebo cíl, jakoby skončit školu, jít na vojnu a jít na Duklu prostě a moc se věnovat jenom běhání. Jenomže jsem šel k odvodu, oni mi dali modrou, že mám astma, že nemůžu dělat dlouhodobou zátěž. A tím to skončilo. Prostě můj sen o Dukle a o vojně, prostě, kterou proběhám, se rozplynul. No tak jsem nějak tak v těch letech i jakoby opustil běhání. Takže to byl takový jako cíl, že konec. Hmm. Jo? Pak jsem se k němu vrátil po čase, že jsem si začal tak jako běhat a on říkal, pojď půjdeme na maraton. Prostě, jo? Jsem nějakého kamaráda, který jsem teda byl i v tom Sokole s Ondrou a on říká, ty běžel okolo mě a říká, ty jo, pojď, já trénuju na maraton. On říká, tak jo, Ondro, tak já budu trénovat s tebou. A jsme chodili běhat 5-6 kiláků, prostě třikrát týdně, no a pak jsme běželi maraton, že jo. No a tak jako by mě to zase chytlo, to běhání, tak jsem začal běhat a zase jsem objevil Miloše zpátky a začal jsem se s ním jakoby radit o tom a on mě začal trošku jako plánovat tréninky a připravovat. Běžel jsem tu první stovku, pak druhou, třetí a takhle. Jenomže pak jsem jakoby od něho se odklonil, nebo ne odklonil, ale prostě bylo to ve stavu takovým, že on mi pak řekl, víš co, to je úplně na nic, protože já ti něco napíšu, ty si to odběháš stejně jinak, ty mi řekneš, tohle ho bylo málo, tohle se mi nelíbilo, tak jsem si tam dal tohle, takže to je k ničemu, moje kompozice je rozložená prostě, jo. Takže výsledek byl ten, že jsem si zjistil, že je nejlepší trénovat si sám, protože si to přizpůsobíš svýmu tělu. Samozřejmě studoval jsem hromady prostě tréninkových plánů jiných, to jako mě zajímá, jak trénuje špička prostě, jo. Takže sleduju, jak běhal tenhle, když se to dalo, tehdy to bylo horší, nebyl internet, takže jako najít někoho prostě vůbec jakoby, jak trénujou, bylo obtížný. Teď je to jednoduchý, teď si vyklikneš jméno prostě a když si dáš práci, tak se dá říct, že najdeš cokoliv prostě, jo. A je to hrozně motivující a je to hrozně zajímavý v tom, že opravdu k tomu cíli vede takových cestiček, že to je úplně nepochopitelný, jo. Protože když vezmu jenom, jak trénoval, já nevím, Pascal Fetizon na stovku, což byl mistr světa, jak trénuje Karl Kaltera prostě, jo. Jak trénuje, já nevím, Jonas Bud prostě, každý trénuje úplně jinak, jo. Někdo to rve přes 200, 400 intervaly, jiný jenom prostě kluše, jo. No a výsledek je, že to dají za 6,5 hodiny tu stovku oba dva prostě, jo. Ale každý jde úplně jinou cestou. Takže já jsem si taky na sobě zkoušel všechno možný, že jo. Zkoušel jsem intervalový tréninky, no zoufalství, jako běhat 8x kilák, s meziklusem nebo s pauzou. Meziklus ještě dobrý, ale jako stát někde 2 minuty, no to tyhle, ježišmarja, za minutu už jdu, ježiš, ještě 10 vteřin, jo. To tě rozhodí psychicky, jo. Takže já jsem si vytvořil svoje tréninky, prostě když jsem třeba běžel kilák rychle, kilák pomalejš, rychle pomalejš. A vlastně jsem měl všechno spojitý běh. Jednak jsem ušetřil čas, natrénoval jsem víc kiláků a měl jsem z toho lepší pocit, že jakoby při tom pomalým kiláku vlastně furt trénuju, odpočívám a ono to tak hezky ubíhá. Jo. Ale třeba běhal jsem ty kiláky, běhal jsem 500, takhle střídavě, letos jsem je vůbec neběhal a přesto jsem si z toho dal ten maratonský osobák. Jo. Takže ani bych neřekl, že to je třeba úplně rváto přes rychlost. Jo. Že jakoby na stovku běhat něco po 3:20, po 3:10 je skoro, bych řekl, kontraproduktivní, protože spíš to vede k tomu, že si někde něco natáhneš, zraníš, poškodíš. Jo? Takže tam spíš jakoby běhat, já nevím, 3:40, max 3:30 třeba, ale už to víc nehrotit.
Na ten maraton asi jo, no. To by to běhání jako objektivně docela jde. Jseš docela dobrý, vítězíš i na mezinárodní úrovni, jakoby seš na tom velmi dobře. A teď tě čeká vlastně jakoby, že velký závod v sobotu. Ale v čem si myslíš, že to je? Jestli je to nějaká prostě genetická predispozice, kterou prostě máš, nebo jestli to je jako v hlavě, jak se často říká, jestli to je nějaká motivace, kterou máš jakoby větší než většina ostatních, anebo jestli je to ten trénink, což jsme si teďka jakoby vlastně jakoby řekli, že pravděpodobně asi ne, protože těch cest jakoby je hodně, ale možná, že ten tvůj přístup je jeden z těch jako správných. V čem si myslíš, že to je? No, tak jako v tréninku je to určitě. Jako, víš co, na krátkou trať si myslím, že musíš fakt mít ohromný talent. Jo, běhat 15-stovku prostě za 3.30, no to normální člověk nedá, prostě to fakt musíš mít, jo, a sprinty ještě víc, jo, ale čím víc se ta trať prodlužuje, tak si myslím, že tam víc hrajou jakoby ty aspekty jiný, jo, že ten talent už trošku se upozaďuje a spíš tam jde, jednak určitě se tam zbíhá, jak dlouho běháš, jo, kolik máš naběháno, kolik v tom těle prostě toho je. Je tam určitá jakoby fyzická predispozice, to jo, ale myslím, že není až tak rozhodující. Spíš jde o to, že můžeš se dostat k podobným úrovni, když budeš trénovat 20 let a pak jsou borci, kteří to třeba dají za 3 roky prostě, protože ten toho talentu jakoby nebo těch schopností lidských mají víc. A pak dá se to vydřít. Dá se to vydřít, ale do určitý hranice. Mm-hmm. A ta cesta je samozřejmě po každý jinak složitá. Tím myslím, že moje cesta třeba byla jednodušší, protože asi to tělo na to bylo trošku jinak postavené, než tělo někoho, kdo bude dřít to samý a třeba to nedá prostě, nebo bude běhat tu stovku o půl hodiny pomalejš, jo. Ale myslím si, že jakoby je tam u té stovky třeba je velká šance jakoby prostě běhat dobře a já furt si myslím, i když je to divný, prostě já si myslím furt, že těch 7 hodin třeba to prostě musíš dát, jako jo, to prostě není nic extrémně úplně šílenýho, jo. A ono pak, když vidíš třeba ten šampionát, kdy to dá 15 lidí na světě, jo, na tom mistrovství světa, tak si říkáš, jo, ono je to fakt ale jako hustá hranice, jako těch 7 hodin, jo, to není jen taková sranda prostě, jako si tam stoupnout a odkroužit to, jo. Ale furt si myslím, že jakoby to není úplně to, že je to něco nedosažitelného, protože ty lidi vlastně normálně pracují, to nejsou žádní profíci, prostě to jsou lidi, kteří chodí denně do práce a přitom si prostě běhají. To není nikdo, komu by někdo něco platil, že jo? Na stovce ti nikdo nikdy nic nedá, prostě jo. To není skyrunning, prostě kde možná nějaký peníze vyděláš. To není prostě silniční maraton, kde si vyděláš prachy. To je prostě zábava pár ty lidí, kteří to prostě baví běžet dlouho a zkoušet, kam až můžou doběhnout, no. Takže tím tréninkem prostě to můžeš určitě někam dosměřovat a pak je nějaký strop, přes který se asi těžko dostaneš a někdo se hol dostane v tom stropu dál. Jo? A tím, jakože každý trénuje, jinak jsem nemyslel, že jako, já nevím, někdo si jenom kluše po 5 minutách a pak z toho frkne za 6,5 stovku prostě. Jo? On trénuje samozřejmě, on jakoby odběhá možná po 4 minutách prostě, jo, ale odběhá tím 50 každý týden třeba, jo. Takže je to jakoby relativně pro něho klusání, ale je to de facto tempo toho závodu a pro někoho může být 4 minuty limitní tempo třeba na 5 kiláků závod, jo. Ale jsou lidi, kteří třeba, kolikrát se někdo ptá třeba, a jak trénuješ, jak bych měl trénovat a tohle, jo. No a pak ti říká, já nemám čas, já trénuju 3x týdně, já se víc nedostanu, jo. No to je kec prostě, jo. Mně to připadá, že jakoby když někdo říká, chodím do práce, mám rodinu. Dobře, já taky chodím do práce, mám rodinu. Já jsem tady 10 hodin denně, jo. Prostě když chceš, tak si ráno vstaneš, jo. Pak ti někdo říká, no nebudu ráno stávat kvůli běhání, to by v životě nestával. Jo, no tak pak těžko naběháš objem, protože ten objem jinak nenaběháš. Jo. Buď toho naběháš ráno, nebo večer, anebo hold musíš si uskrovnit z té práce, když to nejde, tak pak musíš trénovat v době, kdy třeba ty děti ti spějí, nebo kdy jakoby, ti zůstává ten prostor. Hold na úkor třeba spánku. No ale to už je o určitém obětování. No. V sobotu tě čeká stovka. Jak se cítíš? Dáš to? Myslím, no dám limit. To, jasně. To je jasný, že to dáš, ale jako jestli máš pocit, že by ses mohl vejít do
Do těch 7 hodin. Do těch 7 hodin. No já ho mám ten pocit vždycky. Já už ten pocit mám od toho roku nějak 2002, co jsem to začal běhat, no 2001. Ten pocit mám furt prostě, jo. Při každém závodě, na každém startu mám ten pocit, že ho dám. A pak se toho někdy zvrtne, no. Jako byli, občas byli. Loni třeba Vinčo ten dopad špatně, to jsem od startu skoro věděl, že to nedám a to fakt byl boj o přežití, jo. Ale jinak je to takový, že to poznáš, prostě vyběhneš a znáš to na sobě, prostě vyběhneš a cítíš se nějak, jo. A ty pocity, bohužel, těch dnů předtím jsou vždycky takový nespecifický, že nedokážu jakoby si zatřídit, že teď bych si řekl, jo, teď se cítím takhle a to vždycky bylo dobrý. Protože jsem to fakt měl tak, že jsem kolikrát jel na závod, cítil jsem se úplně hrozně, prostě nastane ten den, stoupneš si na čáru, vyběhneš, ty jo, a upaluješ, jo. A pak jsou ty, kdy jsem se cítil parádně prostě, jo, říkal jsem si, to forma prostě jak hrom a vyběhneš, máš tuhý nohy prostě a vůbec to nejde, jo. Takže teď ti nedokážu říct, jak to bude v sobotu, teď mám pocit takovej, že od předevčírka prostě piju čaj se zázvorem, jo, furt mám pocit, že mám rýmu, jo, že na mě něco leze, jak když mám horečku prostě, jo, ale to je takový, že takhle jsem to třeba měl loni před tou stovkou v tom, v Plzni, prostě před republikou, jo. A zaběhl jsem si tam osoba, který jsem doteďka nepřekonal, jo. A prostě jsem vyběhl a běžel jsem mi nádherně, jo. A taky jsem ten týden předtím, tyjo, škrábe mě v krku, tohle prostě, jo. Možná je to taková ta formová chřipka, jo. Že prostě, jakoby to tělo najednou, jak snížíš dávky, tak teď strašně o něm přemýšlíš, a něco se v něm hromadí a možná ti to dává takhle najevo. Včera jsem třeba běžel takový divný tlak ve stehnech, jo. Tak já nevím, čím to je. Třeba je to tím prostě, že jakoby fakt jakoby se tam ta energie kumuluje. No a nebo je to nějaký průšvih, který se projeví v sobotu, no. Jsou dostupný a jednoduše dostupný prostě data o lidech, jak běhají, jak trénují a tak dále. Zároveň jak u nás, tak prostě v zahraničí je záplava knížek o běhání, prostě ať už jako tréninkových, návodných, tak zkušeností různých běžců. Sleduješ to, čteš to, zajímá tě to a případně máš nějaké jako oblíbené knihy, které tě třeba posunuly, motivovaly? No, četl jsem Zrození k běhu, to čet asi každej, se dá říct. To byla taková jakoby knížka, která se mi moc líbila, jo. Po ní jsem začal zkoušet běhat na boso, jako všichni, že jo. No, výsledek byl takovej, že jsem si na něco šlápnul prostě a byl z toho trošku problém, ale takže z toho jsem se vyléčil. Zůstali mi z toho doma ve skříni dvoje pětiprsťáky, který jsem občas pak nosil někde tamhle na výlety jako exot. Ono to vypadá zajímavě, když tam jdeš, jo. Ale od toho jsem ustoupil, a takže to už teď nepoužívám, používám něco jiného. Ale v každém případě jakoby z těch knížek, tak tohle, pak určitě od Scotta Jurka prostě Běhej a jes. Jasně. Ale v každém případě ta knížka je úžasná, to už jsem přečetl dvakrát prostě, jo. A jako to bych řekl, že byla asi úplně nejhezčí knížka, kterou jsem jako v oběhání čet. Ta mě hrozně nadchla, ta se mi strašně líbila, jo. Ale jinak jako, že bych měl, mám třeba doma to Ultra a dál od Hala Kornara. A to je takový, jakoby, takový suchý fakta, to mi třeba moc nedalo. Jo? Tam jsem se nedozvěděl nic moc jakoby zásadního. To není takový, já mám rád ten příběh, když tam je ten příběh. Jo? Třeba se mi líbila Danova knížka, co psal Luboš Brabec. Jo? To je moc hezký prostě, je to, a věřím, že je to jakoby motivační pro spoustu lidí, i pro mě. A prostě to je výborný napsaný. Luboš je prostě perfektní stylista a ten to dokáže podat, že jako tě to přesně natchne. Takže asi bych to tak dal, tady ty dvě knížky. A ten Scott, to je prostě ten fenomén. Zmínil jsi boty, pětiprsťáky, máme za sebou velkou bosou vlnu. A je jasný, že ať už se týče bot, nebo v běhacích hodinek a takových zařízení, prostě tak to není nic, co by člověku jakoby zařídilo to, že bude dobře běhat. Ale přesto všimnul jsem si prostě na Instagramech a Facebookích, že prostě ty Garminy střídáš jako ponožky a zkoušíš jich hodně.
Co tě na tom baví a co je třeba to, co na takovémhle zařízení ti přijde důležitý pro tebe? Teď se nebavíme o tom, že by to někomu prostě jako za pár měsíců jako udělalo desítku pod 40, ale pro tebe, co je důležitý na takovýchhle jako třeba běhacích hodinkách? No, takže boty necháváme stranu, bavíme se o hodinkách. No, mě bavilo vždycky, nebo ne vždycky prostě, ale od určitý doby mě začalo bavit jako sledovat třeba denní aktivitu, to znamená, kolik nachodím, jo. Takže já jsem v podstatě, když jsem začal, předtím, když jsme běhali, tak žádná GPSka nebyla, prostě před těma 12 rokama běhali jsme s hodinkama, které měly stopky a měli jsme odhadnutý, že tamhle je to asi prostě k parčíku kilometr a když doběhnu tamhle ty vesnice, tak je to 10, jo. Takže to bylo takový trošku jiný. Teď je to ve stavu, když jsem jako začal znovu, tak jsem dostal od Sunta Ambity trojky, Ambity jedna, prostě ty první Ambity, jo. Já chtěl v tu dobu, jsem si přál Fénixe, Garmin Fénix 1 prostě, jo. A Ježíšek mi přines prostě Sunto Ambit, tak jsem samozřejmě, když to rozbalíš a teď je ten první moment, že jo, Ježíš, to je něco jiného prostě, jo. Ale žil jsem se s těma Suntama, moc se mi líbily, vlastně běhal jsem s nima asi rok, možná dva, já teď nevím. A to byl najednou takový jakoby odšťuh do jakoby vyšší sféry. Najednou vidíš, že můžeš vidět nějaký graf, jak si běžel rychle, jo, kudy si běžel, prostě jo. Můžeš si tam naťukat trasu, běžet podle ní někam, nezabloudíš, jo. Takže to je ohromný motivátor, jo. Pro někoho to může být, pro někoho ne. Mně se to hrozně líbilo. Jo. Pak nastala doba, že mi kámoš ukazoval prostě nějaký takový ten měřící náramek, který měřil kroky. Jo. On říká, hele, tady mi to měří kroky, jo. Pak mi to ukáže, že jsem splnil denní cíl. Jsem říkal, tak čemu to je? Proč si potřebuji měřit kroky? Já si měřím kilometry, Tomáši, mě zajímá, kolik naběhám, ne, kolik nachodím, to je mi úplně šumák. Jo. No ale tak občas mi to tak projelo hlavou a pak jsem si v Londýně koupil to samý prostě. A říkal jsem, tyjo, to je paráda, hele, první den jsem hned začal s tím měřit, jo. A od té doby mám furt něco, co mi prostě měří kroky, takže už přes dva roky si prostě denně měřím, kolik nachodím, kolik naspím, jo. A ono je to třeba, na tom měření spánku je to super, protože tím vidíš, jakoby, kolik si každý den zhruba strávil v té posteli a naspal. A teď vidíš, aha, tady je ten problém, protože já jsem fakt teď už posledních 14 dní už jsem na hraně, že už spím málo, jo. A naopak tady jsem se zase dohnal prostě a zase jsem to trošku došteloval. Ale jinak, takže jsem šel se Suntama, pak jsem dostal možnost z Garminu si vyzkoušet jednou hodinky 620, jo. Ty Forerunnery a to jsem úplně čuměl, co najednou proti tomu Suntu, jak to bylo, jo. Že najednou ty hodinky ti vibrujou, takže každý kilák ti to není, že ti to slabě pod bundou někde pípne, ale oni to zabzučí, takže ty to fakt vidíš prostě, jo. No a šlo to dál a dál. A když jsem si vzal ty Garminy první, tak v podstatě už jsem od Garminu neutek, jo. Protože mi připadá, že oni fakt na to šlapou a třeba to, co za poslední rok jako dokázali vychrlit za modely, už jenom třeba ty blbý náramky na to sledování prostě, jo. Před rokem vlastně vydali první nějaký ten Vivofit a teď už mají, já nevím, 4-5 jich prostě, jo. A docela to válcujou. A co se týče těch hodinek, mně se to líbí, mě to baví prostě a užívám si to. A vůbec tam třeba nepoužívám funkci jako intervalový tréninky, jo, který to má. To mi k ničemu. Mě prostě jediný, co z toho, tak je výstup, že mi to ukazuje, jaký mám tep. To jsem se naučil na tepy běhat. Ukazuje mi to ty vzdálenosti a líbí se mi pak, že mi to prostě, že vidím prostě nějaký graf, jak to jde, jak běžím tohle, jo. Třeba je super v tom, využívám to na stupňovaný běhy. Tak se snažím každý kiláček běžet o kousek rychlejš, což se stopkama blbě dosáhneš, když nemáš jakoby přehled přesně. Tady přesně vidíš vzdálenost, tempo a můžeš opravdu ten trénink nějak tak cílit. Takže to je třeba moje zábava teď při tréninku. Jo? No a to, že to měří ty kroky, to je takový bonus navíc. Na posledních jako x let začalo běhat hrozně moc lidí, takže prostě závody i toho extrémnějšího typu, prostě na prvním šutru bylo asi, že jo, 5-7 lidí a teď už se kapacita vlastně jako zaplní jako dlouho před startem a tak dále. Jak tohle to vnímáš a jak důležitý jsou pro tebe ty lidi, kteří se kolem toho běhu jakoby pohybují, protože ta komunita je vlastně jako docela silná. I ta virtuální, prostě na různých Daily Mile a podobných serverech, i ta reálná na těch závodech. Jako, to je super, že čím víc lidí, tím samozřejmě to lepší, protože když víc lidí běhá, více o tom běhu ví a možná, že to bude i směřovat
nějakou tu budoucí generaci, ze které fakt zase vyplynou nějaký dobrý běžci, který budou běhat na světový úrovni prostě, jo. Protože samozřejmě ve chvíli, kdy běhalo hodně za totality, že běhalo lidí poměrně hodně, byly nějaký prostě oddíly, střediska, tohle, pak to všechno upadlo, najednou všichni si říkali, proč budeme běhat, když můžeme dělat tohle, byly daleko lepší zábavy a teď skoro bych, že se k tomu vracej. No ale to musí prostě být hromada lidí, který bude běhat a pak se z nich vykřeše vždycky možná nějaký talentek anebo někde někdo zjistí, že by třeba stálo za to zase někoho vykřesávat, jo. Takže to je dobrý. Co se týče toho množství lidí, je taky super, protože když samozřejmě jsou závody, kde se ti sejde vždycky 30 těch samých lidí, tak je to fajn, ale není to úplně ono. Takže když jakoby furt noví lidi přicházejí, odcházejí a podobně, tak je to taky paráda. Poznáš noví lidi, poznáš noví kamarády a jako můžu ti říct, že jakoby na jakoby komunitu běhací, tak mi připadá, že ty běžci jsou úplně super lidi prostě. Všichni. Já jsem nenašel pomalu žádný nějakého idiota, jo. Prostě všechno jsou fakt prostě parádní, pohodoví lidi, se kterými si máš co povídat. Samozřejmě spojuje nás běhání, ale už to není jenom v tom běhání. Prostě jsou to lidi, kteří prostě nenosíčí, že mají úplně jiný zájmy a teď se s nima scházíš, prostě stýkáš, jo. Bavíte se o jiných věcech, i třeba o pracovních prostě, jo. Paradoxně ti to i pomáhá třeba v práci, protože kolikrát na ně se někdo přijde a ty jo, hele, jo, teď se znám, jo, nebo tohle, jo, měl jsem tady chlapíka a oni kluci říkají dole, hele, on běhá, my jsme mu řekli, že taky běháš, tak on sem přijde zítra, jo. No a teď úplně bezvadný chlapík, prostě pak jsme se potkali na nějakým akci od České spořitelny, prostě na nějakým běhacím víkendu, jo. A najednou jsem zjistil, že on tady u mě kupoval věci, jo. Takže je to takový hrozně provázaný, jo. Takže to se mi líbí na tom běhání. Není to takový prostě jakoby elitářství. No a jak se třeba díváš na takový ty lidi, kteří jdou na půlmaraton, maraton a běžejí ten maraton prostě 5 hodin. Setkal jsem se s tím, že lidi, kteří prostě běhají rychle a konzistentně, tak vlastně tak trochu jakoby pohrdají těma pomalejma běžcema, který vlastně se tak jako odejdou, odběhnou. Jaký máš názor tady na ty lidi? Vím, jako možná s tím někdo pohrdá, nevím, jo. Ale mně to připadá, že jako když někdo běží maraton za 2,5 hodiny a někdo za 5, no tak ten za 5, ten se nadře, jakoby tento jde na stejný doraz pomalu, jak ten za ty 2,5 hodiny, pokud neběží, takže běží s telefonem a furt se někde fotí prostě, jo. Ale běží a když je vidíš třeba na maratonu, na těch otočkách a podobně, nebo když dobíhají do cíle, ty lidi tam dobíhají schvácený, ty dobíhají mnohdy schvácenější, než prostě ten, kdo to dal za třeba po ty 3 hodiny, jo. Nehledě na to, že na té trati zůstane prostě o nějaký hodiny díl, takže pro něho je to daleko větší zátěž, jo. A to, že hold, jak jsme se bavili, má třeba horší dispozice, trénuje míň, prostě je to pro něj meta, uběhnu maraton. No tyjo, tak to je super, ne? Tyjo, a jako říkat mu, ty jsi blbeček, ty jsi to běžel za 5 hodin, to běhám každý víkend prostě 3x, no tak to je o něčem jiným už, jo. To je stejný, jak kdyby mi pak řekl, no ty jsi blbeček, ty jsi to běžel za 2,5 hodiny, podívej se, tamhle to běhají na olympiádě za 2:10, ty si běháš 20 minut za ním a má pravdu, protože těch 2:30 je 0,0 nic, v podstatě, když to vezmeš, to není žádná machrovina. Jo, to si můžeš tady říkat, jo, běhám za 2:30, tak když nepřijedou ty 4, co jsou přede mnou, tak budu vždycky na bedně nebo vyhraju. Jo? Když hol přijedou oni, tak budu 5. Jo? Ale o čem to je? Protože i ty 4, když pojedou někam tamhle na maraton do ciziny, tak stejně na ty bedně nebudou. Protože i ta jejich výkonnost je pro mě super, ale v tom větším měřítku je o ničem. Stejně tak jako moje výkonnost je pro někoho, kdo běhá za 3,5 hodiny super, ale v tom větším měřítku je úplně o ničem. Takže jsme všichni ve stejném rybníčku v podstatě, jo. Akorát oni jsou možná trošku víc u dna, já jsem o trošku vejš, ale nahoru nekoukáme nikdo. Když jsi u těch met, nebo jsi říkal, že pro někoho prostě zaběhnout maraton může být ta meta nezávislá na čase. Teď máš metu na 107 hodin, co jsou nějaký další cíle nebo směry, který by si chtěl dosáhnout? Pamatuju si, že když jsi vyhrál Silvu, tak si na Daily Mail nebo někde si psal, že to byl ten závod, který si prostě chtěl vyhrát a pro něj i v zimě vstáváš prostě jako v 5 ráno a běháš čas nečas. Co teď tě láká pokořit nebo vyhrát dosáhnout? No teď mě láká ta sobota, to je jasný. 14 dní potom jedem do Řecka na Spartatlon, takže dokončit ten Spartatlon, to jakoby
beru jako takový seznámení v podstatě, protože vůbec nevím, co nás tam čeká, jako nikdy jsem tam neběžel to, nemám představu, budu tam vlastně úplně jakoby solo závod bez nějakého doprovodu, zázemí, bez ničeho, takže v podstatě v občerstvovačky, co tam mají, odběhnout to tak, že si někam pošleš jakoby možná nějaké svoje věci a třeba je tam najdeš nebo nenajdeš, snad jo. Jo, tak je to takový krok do neznáma. Takže pro mě jakoby letošní sezóna, když to tak řeknu, končí tou stovkou teď a ten Spartathlon beru jako takový bonus, takovou odměnu, kterou jsem prostě získal. Jo. Takže jedu tam a uvidím. Jo. A jakoby samozřejmě další mety, teď žádnou stanovenou nemám další, krom toho, vlastně jednu mám. Chci zkusit, jestli se dostanu příští rok na Western States, do Kalifornie, protože zaběhl jsem si ten kvalifikační závod, takže tu čárečku mám splněnou. Teď jenom čekat, jestli mě v tom listopadu, až bude nějaká ta losovačka, vylosujou. A pak to bude velká meta, to jo. A když nebude, no tak budou hold jiný mety, který si najdu, jo. Třeba, co mě napadá, ta 24, tam furt prostě chci zaběhnout víc, jo. Furt si říkám, že třeba těch 260 je jakoby taková meta, která nemůže být nedosažitelná, jo. Protože když to vezmeš, tak je to třeba rozdíl 20 kilometrů vůči tomu, co jsem běžel. A to jako 20 kilometrů na 24 hodinách, to přeci není tolik, jako. To je kilák za hodinu, to je třeba 5 minut, jo. Těch 5 minut strávíš na občerstvovačkách, než si vybereš, co si dáš, jo, než se převlíkneš, než tě najednou bolej nohy, tak tam jako srabík si prostě sedneš na chvilku, jo, sedíš 2 minuty, nazbíráš to ani nevíš jak. Takže spíš takovýhle. A pak samozřejmě, pokud se mi nepodaří sobota, tak ten cíl bude furt jasný. 7 hodin prostě, jo. 7 hodin a tam to nacpat. Třeba na maratonu já žádnou metu už skoro nemám, se dá říct. Tam jsem jakoby měl furt tu hranici 2,5 hodiny. Pod tu jsem se těsně nevešel letos, ale jakože bych to nějak jakoby prožíval a chtěl to, to mi tak nepřipadá. No. Krátkej závod. Jasně. Neříkám krátkej, ale na té stovce mi připadá, že prostě jakoby těch 7 hodin je magičtější číslo než na maratonu 2,5. Protože na stovce 7 hodin něco znamená. Na maraton 2,5 hodiny neznamená nic. Jasně. Jo, to bys musel 2,20 a i to je furt hodně slabý. Ty máš problémy s tou páteří a ještě jsi zmínil, že tě nevzali do Dukly kvůli tomu, že máš astma. To máš ještě pořád. Jak se jakoby průběžně vyrovnáváš se zdravím a zdravotníma problémy? No tak mám astma, mám toho Bechterova a mám tu bránční kýlu. To je ještě bonus jako navíc, jo. Takže to, ten se projevuje spíš tím, že některé jídlo nemůžeš prostě, nebo blbě se tráví, prostě se tady zasekne. A to je takový docela v pohodě, jo. Astma, když jsem byl malinký, tak jsem s ním měl velký problémy, ale spíš jako ono to ustupuje a teď mám problémy třeba v červenci, jako jo. Červenec je takový blbej, třeba v té Ostravě to bylo takový, jsme tam přijeli a teď tam seš, tam je posekaný stadion, že jo, a říkáš, tak to je v háji, a teď se ti začne blbě dejchat, jo, a říkáš, no a teď s tím mám běžet, jo, tak mě na to pomáhá třeba kafe, Turek prostě, ten kofein v tom, jo, tak když nemáš možnost, jo, a ty říkám, teď nemám foukátko. Tady se ukázalo, jak jsou běžci super. Jenom seděli, jenom jsem řekl, tyve, a teď jak poběžím, já nemám foukátko. 4 se zvedli, přinesli svoje, prostě říká. A jaký používáš, jo? Tak je vidět, kolik lidí s tím má prostě problémy, jo. Takže astma není jako nějaký limit, prostě se dá říct. Akorát to znepříjemňuje. Ale mně se vždycky stalo, že třeba když jsem měl fakt jako v tom červenci největší ty dechací problémy, tak třeba jsem to jakoby rozběhal. Rýmu, senou rýmu, nebo takovou tu alergickou rýmu, to máš celý den, ale vyběhneš a po 10 minutách máš nos čistý, v pohodě, ale doběhneš a za 4 hodiny zase huhňáš prostě, jo. No a na to dejchání to bylo takový, že to rozdejcháš jakoby taky, ale skoro se nejdřív udusíš, no. Přeběháš všechno, no. Tak to je moje rada prostě vždycky, nech všechno přeběhej. A někdy to nejde, no. Letos jsem si třeba takhle způsobil problém s chodidlem. Prostě v únoru mě tam bodlo něco na takhle pod tím, jestli je to plantární fascie nebo něco prostě, jo. No, měl jsem nechat třeba 2-3 dny volno. No, a to je přesně můj styl, že jo. Když se ptal nebo před nějakou dobou, jak to je s tím, jak se bojím prostě nějakého poškození a tohleto, no, tak já mám pocit, že vždycky všechno přeběhám, takže
běhám, no vidíš, a teď je září, a když se podíváš, já mám na noze igelit, já mám prostě nohu obalenou prostě igelitem, dávám si non-stop pryznice a léčím to, jo, a léčím to po půl roce, furt prostě, non-stop, všechno zkouším, jo. Takže i to se může třeba pokazit, ale jsou to prostě taky věci, které hold někdy přeběháš, někdy nepřeběháš. Spoustu věcí jsem takhle přeběhal. Jo, já věřím, že i tohle, ale třeba to bude trvat rok. No. Bavili jsme se o tom, co člověk musí investovat do toho běhu, že musíš ráno vstávat, dávat do toho nějaký čas, nějak kompenzovat nějakou prostě únavu a tak dále. A co jsou ty nejdůležitější věci, které ti ten běh dává? A zase jakoby vrací zpátky do toho života, do toho neběhacího života. Tak bych řekl pravdu, já ani nevím, jaký je neběhací život, protože já mám pocit, že všechno se točí okolo běhu. Žena mi říká, ty se už o ničem jiným nebavíš, se bavíš jenom o běhání. Jo. Když někdo mi volá, kamarádi a tohle, on říká, o čem se furt bavíte o tom běhání, to není možný. Ty myslím, že ho to zajímá. Říkám, tak když se na to ptá, tak mu na to odpovím, přeci mu neřeknu, ale prostě to je neslušný. Jo. Když tam byl Michal Burda s tím Jirkou Šoptenkem, prostě, jo, tak taky, že on říká, že se tam 2 hodiny bavíte v oběhání, si myslíš, že to zajímá, jak trénuješ? Říkám, no zajímá, když jsi slyšel, když jsme se tam o tom bavili, když si sdílíme, vyměňujeme si názory, prostě a je to přínosný pro všechny, jo. Nevím, jo, takže prostě pro mě není neběhací život a běhací. Já to mám prostě tak nějaký prolnutý. Když nejdu třeba den běhat, což jsem si teď spočítal, že jsem měl 10 dní letos, který jsem neběhal, tak to je prostě špatný ten den. Ten je takový prázdnej. Jo, možná je to taková závislost, jako, ale mě to prostě nabíjí ten běh. Takže co mě dává běhání, je to, že mi dává tu energii. Když prostě neběhám, tak mi to připadá takový nějaký, takový rozplizlý ten den. Tak si musím najít jinou činnost. Jdu něco natírat, jdu něco opravovat, jdu sekat, ale furt tam není jakoby ten impuls, když si vezmeš ty kecky, prostě vyběhneš. To je taková volnost. Hele, celý den se mezi lidma tady, furt řešíš nějaký problémy, furt někdo se tě ptá, něco musíš vyřešit, to je vždycky, hele, tohle, co myslíš? Vyřeš to. Hele, tohle je problém, co s tím? Vyřeš to. Vyběhneš, nikdo tě neotravuje, nedrnčí ti telefon, nic se neděje prostě a máš 2 hodiny pro sebe a nikdo po tobě nic nechce. Jo? Proto i já třeba běhám rád sám, nerad se s někým domlouvám, že půjdu běhat s někým, protože jednak jsem nedochvilný, takže chodím často pozdě, takže když pak vím, že na mě někdo čeká, tak jsem zase v presu, musím tam bejt, jo? A když vyběhneš s někým a teď se dohodnete, že běžíte něco, půjdem spolu třeba 20 a půjdem takhle. Jo, no a teď třeba si říkáš, a dneska člověče, mně se vyběhlo hezky, já bych šel něco jiného. Já si ten trénink upravím. V průběhu toho běhu najednou si vzpomenu, teď poběžím třeba 3 kiláky rychle. Nebo teď se mi jde na prd, takže žádný tempo nejdu a doklušu si to. Když jdeš s někým, jsi furt limitovaný a hlavně si musíš povídat. Já chci být potichu, prostě přemýšlíš si sám o sobě, přemýšlíš si o svých věcech a nemusíš vůbec jakoby, se zabývat nikým jiným v tu chvíli. Na co myslíš, když běžíš? Strávíš přece jenom týdně jako docela dost času, co všechno vymyslíš? No, spoustu věcí někdy. Někdy třeba, ale hodně pracovní prostě, jo. Je to prolnutý tím, že prostě tady mám nějaký závazek, takže hodně přemýšlím o pracovních věcech. Paradoxně spoustu jakoby nápadů mě napadne při tom běhání, což je super. A problém je, když pak třeba mě napadnou 3-4 dobrý věci, si je pamatovat, než doběhneš. Takže já si je vždycky s něčím spojuju, prostě, jo, běžím někudy, jo, tak hele, tohle si musím spojit s tím. Nebo si dělám nějakou návaznost těch věcí do nějaký věty a teď si musím zafixovat tu větu, abych si na ty 4 věci vzpomenul, až přiběhnu, jo, hned si to napsat a pak je to super, prostě, jo. Takže při běhání vymyslím spoustu věcí. Nebo třeba si, když jdu nějaký trénink, prostě ten po něco, tak si třeba představuju, že tamhle v dálce běží někdo, to je můj soupeř, prostě, jo, je to ten závod a to je ten, koho chci prostě porazit, to je ten první a já jsem druhý, prostě, jo. Nebo jak, když jsme byli malí, tak jsme si dělali, jeli jsme na kolech a jsme si říkali, to prostě závod, jo, závod míru a teď ten nastupuje a tady ten nestíhá, jo. Tak prostě takovýhle si jakoby v hlavě promítáš, jo. Při tréninku často si promítám třeba, nebo si představuju závod. Ano, ideální situaci prostě při tom závodu, jo. Teď je ten 90. kilák a teď to nastává. Sice už jsem úplně v hajzlu, ale tamhle ten přede mnou ještě víc v hajzlu a jdu po něm prostě, jo. Tak takovýhle, jo.
Nebo třeba běhám proti autobusu, jo. Jo, to je oblíbená činnost, prostě já běžím podle od konečný a teď vidím, přibíhám a vidím, že tam ten autobus už najíždí prostě, jo, a teď vím, že ho musím o ty dvě zastávky být před ním, jo. Tak běžím, nebo si třeba říkám, dobře, až jestli budu dřív na té křižovatce, než on tamhle vyjede, tak poběžím pod 7 hodin, jo. A to tě namotivuje, to tam fofruješ, doběhneš tam, paráda. Jenomže v tu chvíli hned ti čtvrtne, no 7 hodin, to je slabý. Tak každou vteřinu, kterou teď doběhnu dál, tak to je minuta dolů pod 7 hodin, jo. Kdyby tohle se dodrželo, tak poběžím 6.43, jo. Protože včera jsem dal 17 minut, to je 17 vteřin autobusu. Takže se uvidí, no. Tak to jsou takový prostě, nebo třeba doběhnu tamhle k tomu sloupu dřív, než to auto, co jede za mnou prostě, jo. Tak to jsou takový moje záliby, no. A když němu nedoběhnu dřív, tak to je blbý, ale říkám si, je to jenom sloup, ty vole, to nerozhoduje prostě, jo. Tak si musíš hned přehodit prostě, pozitivně. Snažit se myslet pozitivně, no. A díky moc. Díky za čas. Já děkuju. Super. Paráda.